Takže nazdar borci, já vás vítám u dalšího videjka, dneska budeme pokračovat, ale změnili jsme mapu, jsme na Lost Islandu a dneska si ukážeme, jak má vypadat voda tak, abyste si užili vodní dyny, abyste vůbec v té vodě se mohli pohybovat, něco si tam prozkoumat a klidně si tejmneme, když budeme mít zase štěstí na nějaký levlík, tak nějakou tu sošku. Jak jsem říkal u posledního videa, tohle bude všechno stokrát lepší než na Fjorduru. Fjordur je prostě úplně hnusná voda. Kvůli nějakým truhlám se tam vůbec nevyplatí nějak šmejdit. Psali jste mi taky v komentářích, že je na to třeba OP Shadow Man. Ale dobře, to já můžu používat, ale proč bych si potom měl ochočovat vodní dyny a užít si tu vodu? Když zase musím si vzít Shadowmana, aby mě ty zvířata neviděli a pak to je vlastně, pak to nemá logiku, jako by ta voda, jo. Nebo tamování vodních zvířat, jo. Takže za mě si myslím, že ten Fjordur je úplně fakt špatný. Taky jste tam psali, že jedna truhla je tam fakt dobrá, že se tam občas u ní spavne i tu soška. Tak je zase kvůli jednomu místu pokazit úplně celý zbytek vody. Nevím, prostě za mě Fjordur špatný. Jinak doufám, že video se vám bude líbit. Koukal jsem poslední video za pár hodin, skoro 1000 hlídnutí, což je teda pecka. Takže vy, co jste tady noví, tak vás tady vítám. Vy, co nemáte odběr, klidně si odejte, pojďte k nám na Discord. Tam vám určitě lidi můžou poradit, jsou tam profíci Sofika. Je tam spousty lidí, co vám pomůžou, když budete s něčím potřebovat pomoct. A ty, co tam jsou, rád bych zase poprosil, kolikrát tam přijde nějaký komentář, otázka na něco a třeba jim i občas opravdu poradit. Některý se tam už stěžoval, že třeba se něco zeptají a nedostanou odpověď, tak vás prosím, ať se tam, když tak mezi sebou nějak, ať tam komunikujete, od toho ten kanál je. A samozřejmě zase budu rád teda za další odběry, dejte si zvoneček, ať na nepřijdete o další videa, hlavně o streamy, který bývají v sobotu, někdy i v neděli, což právě dávám na ten Discord. A samozřejmě zase díky za příspěvky, kdo určitě pošle příspěvek, tak jste borci. A je to hlavně určený na customky, který vlastně proběhnou hned, jak se vrátím z dovolený, takže pak budete mít možnost si všichni přijít zahrát na server. Bude to směřovaný na soutěž, na bude tam něco z PvP, budou tam zkušenosti s Arkem, budou tam zkušenosti vlastně ze všech map, takže každý si tam může najít to svý a myslím si, že to bude zábava. Takže za to chci poděkovat, zase nějaký příspěvky přišly, jestli budete posílat, tak předem děkuju a teď už jdeme na to. Tak já se nacházím tadyhle, už to mám naučený tadyhle v tom rohu, kdo si pamatujete na Lost Islandu, tak jsme sem jezdili vlastně na červený dropy, je tady vlastně vodní kejvka. Je to tam, to je právě to super, že tam je plný medúz, takže vy když chcete biotoxin, tak si můžete zajet přímo na to místo. Ale ne, že já vlezu do vody a hned mě to bude žrát od břehu, takže to je parádní. Ale my nejdeme na dropy, ale jdem se podívat na nějakou tu sošku, že bychom si ochočili. A jako další věc, tak mám sebou čibíka, už jsem si konečně našel čibíka, vlítal jsem vlastně alfy kvůli kamenům, takže už mám tady dva levely navíc a mohli bychom tady pozabíjet nějaký alfy, když se zadaří. Mám sebou basila a mám tady želvu, černý perly, vybavení, klasika, mám sebou i šípy z kuší, uvidíme, jestli bychom narazili na megachelony s potěrem, tak bychom možná mohli zkusit rovnou ochočit i megachelona. A tady bychom si mohli ukázat výhodu vlastně téhle helmy ve vodě. Měla by být lepší než klasický brýle, že tam nemáte vlastně okolo obrazovky vlastně ten průzor vlastně z těch brýlí, ale tahle helma by měla být o 100% lepší. Tak můžeme si dát teda vybavení, takže dáme ploutve, dáme si tadyhle dýchací přístroj, zkusíme teď tuhle tu helmu. A vidíte, že krásně furt máme ten průzor a měli bychom stejně i dobře vidět. Je to úplně v pohodě a jak spadneme do vody, tak se toho basila vyhodíme. Tak. Paráda. Jo, máte to vlastně. Já si ho písknu na sebe samozřejmě.
ještě si písknu, aby byl teď pasivní, kdyby jsme šli ochočovat hned nějakou tu sošku, tak ať nám do ní nezautočí, to je docela důležitý. Tak teď si můžeme zkoušet ty brýle, které budou lepší. Tak zdá se, že vidíme úplně stejně, jako kdyby jsme měli ty druhý, akorát, že tady máme lepší vlastně, se dá říct, no já bych řekl, že to je úplně stejný. Ani se nepamatuju, jestli jsme na něj tady někdy narazili, ale odkrytou mapu mám, takže si to nepamatuju. Tadyhle by asi truhly být neměly určitě, ale. Co to tady je? To je nějaký průchod. Jo, tady je to pěkně udlaný, tady. Ona se na nás chce dostat ten basil. No, docela hustý. Tak. Kdybych byl na Fjordluru, takhle jsem vlastně přijel k vraku a hned jsem z něj slez, tak už se na toho basila nedostanu, protože jak víte, tak tam už to byl hardcore prostě a tady vidím v dálce tam jednoho žraloka, jednu mantu, který si mě zatím nevšímají. A opravdu to vypadá úplně v pohodě. Tak asi stejně tam zaletím, zajedu, já se tady chci podívat, jestli tady náhodou není nějaký drop. Ne. Tak tohle je zase, kdo znáte vodu na Ragnaroku, tak to je nebezpečný, když tam máte ten ty vraky, tak u nich bývají ty, jak se jmenujou, ty humři, který vás vlastně dokážou uspat na jednu ránu a pak vás zabít. Ale tady to je úplně s přehledem. Tak tady máme druhý. Já si myslím, že tady u toho budou spíš, když už tak ty dropy někde se válet. Ne druhý, to je ten zbytek, co se ulomil, to, tak to je skoro jak Titanic. Tak teď, když jsme v hloubce, tak se ještě podívám, jestli se nám změní tadyhle pohled s těma brýlema. A já bych opravdu řekl, že to je úplně stejný, takže můžu ten z ty brýle vlastně jenom doporučit. A můžeme to zkusit úplně bez brýlí. Jo, a ono to je... Je to taky plus minus úplně stejný, akorát, že máte na sobě aspoň nějaký armor, což se může potom hodit, když by vás šlehnul nějaký predátor. Já se určitě vezmu, protože skoro 200 armor, to se vždycky hodí. Tak, ale můžete se podívat, jak já už si tady vlastně zkouším věci, tady si něco prozkoumáváme. Můžu si tady podívat do toho vraku a furt tady prostě absolutní klid a o tom přesně jsem mluvil, že já si tu vodu chci užít, já si chci tady ochočit něco, já si tady chci užít toho basila, co jsem si ochočil, vybrídil, takže prostě, jo, tadyhle pavu a vidím tady prostě 6 medus, jo, v hloučku, pohodička, tamhle už se na mě teda zase na 100 km nagroval žralok, před chvílí o mě vůbec nevěděl, ale nevadí, to je jeden žralok. Jo, tadyhle já si to takhle pobiju, mám na to absolutně klid, nic jiného mě tady zatím neprudí. Jo, tadyhle si vyřídím jednoho žraloka a mám zase absolutní klid ve vodě a o tom přesně mluvím. Měli byste si vždycky tu vodu projít na těch mapách a opravdu si zjistit, třeba skvělý je i Ragnarok, je tam taky spousty míst, kde se můžete takhle v klidu pohybovat a užívat si dyna vodního. Nemusím tady používat Shadowmana, Mavinga, Bloodstalkera, protože já jsem si ochočil vodního dyna a to si chci ve vodě užít. Takže za mě Lost Island je úplně skvělý. Tak já kouku na mapu. Směřujeme dobře, zase můžu to malinko sestřihat, aby jsme vlastně si vlastně tady udělali i nějaký ten taming, protože vím, že tady chobotnice jsou, byly tady krásný levely posledně, když jsme tady šmejdili ve vodě a jsou tady i megachiloni, který jsou absolutně v klidu, jsou na místě, kde se jim nic nestane, kde není moc predátorů a tam opravdu, že si natáhneme potěr, a pak se tam spavnují jenom ty lososové, tak to je absolutně v pohodě. Tak tady, nevím, jestli si to budeme ukazovat, ale tadyhle vlastně u toho vstupu do té kejvky, kam my vlastně samozřejmě nepůjdeme teďko na dropy,
tak jsou i černý perly, válí se tu po zemi, takže když si budete chtít tejmnout chobotnici, po cestě nějakou najdete a nebudete mít u sebe černý perly, tak dají se tady získat. Já si myslím, že tohle zatím můžu vyhazovat, HPčka všechno máme plný, hlad taky, takže nemusíme být zatížený. Jo, a můžete jít ochočovat. S basilem je to horší, taky jste mi tam psali, že jste se strašně divili, když jste šli ochočovat chobotnici a ona vám nevzala basila. No tak to je právě jeden z mála dinů, která vlastně ta chobotnice neumí vzít. Což je právě ta vaše velká výhoda, když potřebujete třeba zabít alfu. Tak zase, hele, jeden žralok, jeden delfín, pohodička, i tomu jednomu v klidu ujedu, ale nevím, nemusím se stresovat, že tady za sebou mám 12, 13 žraloků, 60 hadů, zase tadyhle medúzy a tyhle ty věci. Zase pluju si tady jak chci, zase tamhle vidím někde 6 medúz, chci biotoxy, nechci, nemusím k jim jezdit, prostě to je úplná pecka tady ta voda, jo. A tady v těch místech, kde jsme, tady bych si dokázal představit i klasicky normálně bejsku vodní, tekovou. Dalo by se tady vlastně budovat, udělat tady opravdu super místo. Zase je to PvE server, jo, tady bych to řešit nemusel. Takže tady takovýhle plác je úplně luxusní. Tady to jednou vybijete a budete tady mít klid. Jo. Prostě pohoda, můžete tady brídit vodní dyny. Jo, mít tady teleport, sportovat se z bejsky vlastně rovnou sem a zpátky je úplně prostě pecka. Tak. Říkám, budu to sesekávat, teď se tady nic dlouho dít nebude, jdu někam do hloubky ještě víc a jdeme hledat nějakou tu sošku, pak se na to podíváme.
Tak, tadyhle se můžete podívat, najdu tadyhle první chobotnici a okolo ní tady mám tak jednoho dva žraloky. Úplně bez problémů fight. Tak jak vidíte, tak mě chobotnice vůbec nemohla vzít, může vlastně se mnou jenom takhle bojovat, což je výhoda vlastně Basilosaura. A to samý, když máte vlastně jinou chobotnici na fight, úplně ideální. Tak, ta už pomalu zdrhá. Je to jenom 15, já jsem koukal před chvilinkou, než jsem to zapnul. Jo, a prostě bez problémů. Tak, já se tady dostanu z toho čmoudu. Tak. Ale můžete vidět, jo, prostě alfa zvířata, tak bojuju s alfou. Jo, tadyhle narazím na tu sošku, tak bojuju s tu soškou, ale nebojuju s dalšíma miliony zvířatama okolo. Tady si vezmu itemy, kdyby se potřebovali na bosse, na alfu, což tady ještě nemáme. A zase 29 perel s obyčejný tusošky. Taky teďko nebrát nebudu, abych nebyl převážený. A já si tady můžu dát pauzu a vím, že jsem tady absolutně v klidu. Dobiju si všechno, vyčistím inventář, zkontrolu třeba HPčka a vím, že můžu úplně bez problémů pokračovat. Takže takhle si myslím, že by ta voda měla vypadat. Projel jsem už 3/4 mapy a úplně bez problémů. Tak, budeme pokračovat, jdeme hledat další. Opravdu bych chtěl najít nějakou 150, 140. Takže já jsem tady absolutně v klidu. Tady vidíte i v těch hloubkách, prostě si narazím tadyhle na 3 delfíny. Není to jako na tamtý mapě na Fjorduru, kde za mnou 20 delfínů, který mě sami zaseknou. A zase jeden žralok, druhý žralok, nejdou po mně. Pohodě, já si můžu pokračovat, jo, prostě to je pecka. A můžu si v klidu tady lovit vlastně to, co já potřebuju. Tady bych se nebál do té velké vody ani s anglerfiškou, zaprý ona je rychlá, takže tomu ujedete všemu. Ale podívejte se ten klid, jo, žádných milion medus, milion úhořů. Tam jsem narazil, já nevím, na 3-4 úhoře u alfy, ty zabiju a nic jiného mě tam prostě neprudí, jo. Ale basilo. Tadyhle si půjdeme zabít basilo, můžeme se podívat, jak to bylo tam. Tam jsem bouchnul do basila, pak jsem musel zabít 30 žraloků, nebo kolik tam toho bylo. Tadyhle opravdu já si jdu jenom zabít basila a takhle by to mělo vypadat. A nebo si ho tady můžu tejmnout, já si takhle vyčistím manty. A hele, absolutně klid a mám tady celé to místo tady mám úplně volný, můžu jít ochočovat, úplně bez problémů. Takhle si myslím, že by ta voda měla vypadat. Za mě úplně luxus. No a nikdy nic. Úplná pohoda. Tomuhle říkám si tady užít svýho vodního dyna, kterýho jsem si třeba vybrídil. Nebo jsem si tady tejnul novýho dyna, který má i tu šanci, když nebudu mít na něm imprinty a bude jenom chycený, takže s ním můžu bojovat. To samý, tady si umím představit za sebou pět svých žraloků. Tamhle vidím medúzy, těm bych se vyhnul, vezmu to takhle horem a vím, že prostě tady je v obědu a vím, že jsem absolutně v klidu. Jo, dva žraloci, na to už budou psát ty mý žraloci, kdybych je měl sebou, jo. S nima se vypořádám a valím si dál prostě, jo. Takhle by to mělo vypadat. To je bomba. Tak jdeme lovit dál. Ale Mosasaurus hned, to jsem to chtěl vypnout. A zóna alfa a 15. To by jsme mohli klidně zabít. I když vždycky z Mosasauru to je fight na dlouhou trať, nejlepší je, když jste ve dvou, už jsem to ukazoval v jednom videu. Tak co můžu poradit, když máte už chobotnici, tak jeden kámoš vlastně toho Mosasaura chytne chobotnicí, vy pak přijedete s basilem z druhé strany a tak když ho začnete hitovat, tak on vás hitovat nemůže, protože ho drží chobotnice. A on jak se otáčí na vás, na toho basila, tak on ani nehituje toho kámoše s tu soškou. Takže úplně easy levlíky tadyhle takhle zabít alfa mosasaury. Ale můžete kouknout na starší videa, tam je to krásně vidět. A je to v té sérii, jak jsme šli od krumpáče do teku za 7 dní.
Takže tam to máte krásně ukázaný, vysvětlený. Myslím si, že tohle to jsou superový rady vlastně do Arku. No já ho takhle umlátím. Máme na něm lepší sedlo, máme ho breedovanýho, máme na něm 100% imprint, takže potom už se nebojím. Ale zase vidíte, prostě šel jsem zabít alfa mosasaura a budu tady zabít jenom alfu mosasaura. Jo? Jestli se mi sem přiblíží, tak možná jeden žralok, druhý žralok. To je úplně všechno a mám tady absolutní klid na to. Takhle ta voda by měla vypadat. A tady bych využil 100% i ty mý žraloky, které by dali krvácení, tak si myslím, že už by bylo po mosasaurovi. Takže pokud si chcete užívat vlastně tu vodu, tak jak by to mělo být, tak Lost Island, Ragnarok, nejlepší vody, co můžou být. Jo, to si vemte, že tady už budu jakou dobu na jednom místě. Na Fjorduru už bych měl na hlavě 60 úhořů, 30 megalodonů. Prostě katastrofa, to je opravdu, to je bomba, tahle voda. Tak, už nám pomalinku začíná krvácet, to už je vidět. Takže ono to teda ještě chvilku potrvá, ale už se blížíme k cíli. A kdo znáte zabíjení mosasaur, hlavně alf, tak víte, jak dlouho to trvá, jak dlouho tady klikám. A za celý fight jsem tady neměl nic jiného než toho alfu. Prostě bomba. Tak, tadyhle byste si mohli vzít lepší loot. A občas stoperel, trofej, jo, nic z toho nepotřebuju, takže to jenom vyhodím a můžem pokračovat. Ale super fight, užil jsem si to s Basilem. Říkám, mít tady za sebou 2-3 žraloky, už by bylo dávno hotovo. A fightil bych zase jenom s tím alfou. Pecka. Fjordur, úplně katastrofa, Lost Island, úplná pecka. Tak, tady máme další chobotničku. Nejsme ani moc ve velký hloubce, akorát, že tady máme i plesiosaura tamhle a ty vždycky se nágrují na velkou vzdálenost. Tak, máme tady žraloka, ten mě moc nezajímá, já si zkontroluji zatím levlík. 135. To by se možná mohli i ochočit, protože zatím jsem nic většího neviděl. Tak hele, tohle nebude žádný problém. Tak, tamhle ten žralok je daleko, tadyhle budeme muset asi, tadyhle ještě Mosasaurus, 85, ale není to, ale vidíte na jakou vzdálenost, prostě ten plesio je schopný se na mě nágrovat, takže toho zabijem. Jinak plesiosaurus ve vodě je dobrý zdroj na prajmaso. Jo, to opravdu dává spousty prajmasa. Tak já přemýšlím, jestli bychom nevzali i toho, a když on ten mosa je docela daleko. Tak, a co s tím? Tadyhle nějaký manty. Ty by nám tady vadit nemuseli na tuhle vzdálenost. Ale já si myslím, že to tady máme takhle absolutně v klidu. Jo, medúzy, ty by nebyly dobrý na želvičku. Jo, ale tady vidíte, že prostě já si to tady v klidu to místo připravím, obědu. A prostě vím, že to bude absolutně v klidu, jo. Tak, teď nemám staminu, takže já si ještě dobiju takhle staminu. Občas vlastně vám dojde stamina na tom dinovi, nevím proč. Ale takhle to je. Tak, dáme si černý perly do rychlé volby. Vyhodíme si želváka, doufám, že nic jiného se nám tady neobjeví. Dobrý tip, hodit si želvu pod sebe, protože ona se automaticky zvedá k hladině. Tak, asi na to může mít. Tak mu dáme pasiv. A nebudeme to zdržovat, ať si pro nás hned dojde. Možná bychom mohli si vzít ještě blíž trošku. Ať si pak na ní můžeme nasednout.
A asi tak. Tak, hlavně jdeme s tou želvou. Tak, teď si nás bafne. A už nás má. A teď už stačí jenom také vylézt a nakrmit. Jo, a tu soška je naše. Opravdu na tom není nic složitýho. Můžu si želvu zabalit. Ale... Možná nám to nepůjde, jak nám takhle poskakuje. Už. Jo. A říkám, já mám trojnásobný ochočování, kdybyste to měli jako na ofiku, tak vlastně on vás takhle vezme, vy vlastně vyskočíte ze želvy, dojdete jí nakrmit, potom si odpluju tadyhle k Basilosaurovi a tu želvu si písknu na pasiv, a aby byla na mě nafolovaná. Tím, jak ta želva, ta chobotnice tu želvu pustí, protože má jenom nějaký interval, kdy ona ji bude zabět, tak potom ta želva za váma připlave. A vlastně vzdálíte se od té želvy, od té chobotnice, interval je tam vždycky záleží podle lovlů, ale okolo 15, 20, 25 minut musíte čekat na další nakrmení a pak si v klidu vlastně tu sošku zase dojdete úplně stejným způsobem nakrmit. Zase vezmete želvu, když budete mít horší HPčka, tak si prostě vyhodíte jinou želvu a úplně bez problémů, říkám, si tu sošku ochočí každý. Je to vlastně jednodušší než ochočovat žraloka, jednodušší než ochočovat plesiosaura, mosasaura. Tu soška je nejsilnější dino ve vodě a nejjednodušší na taming. Tak, to bychom měli takový easy ochočení tu sošky. A my můžeme ještě pokračovat. Mohli bychom ještě nějakou tu sušku možná zabít, získat černý perly a pak třeba si uchočit ještě jednu. Tak jo, borci, já si myslím, že takhle by se to mohli nechat. Už mi dochází i Skuba, takže ukázali jsme si, jak jednoduše ochošit tu sošku. Opravdu na tom nic není, viděli jste to sami. Jde to úplně krásně, basilo, je na to úplně luxusní a říkám, jedna želva
stačí, ani nemusí být bríděná, opravdu, když máte třeba rychlejší timing, tak to jedno nakrmení uděláte s jakýmkoliv dynem, je to úplně bez problému. Viděli jste, tady ta voda na Lost Island můžu jedině doporučit, protože tady opravdu si toho dyna užijete, opravdu v té vodě využijete, věřím tomu, i ty žraloky a všechno vlastně, co si do té vody připravíte, tak tady vlastně uplatníte. Opravdu tady ta voda je perfektní, kam se hrabe fjordur. Když se podíváme ještě ke mně, tak čibíka jsem udělal na třetí úroveň, bral jsem si úplně novýho, protože tamto, co jsem měl, jsem ztratil. Takže tady vidíte, že mi chybí ještě zabít pár alf a už budu 108. Takže nemám ještě žádného bose a už to tady vím, že to dotáhnu na těch 110 level. Samozřejmě to už mi pomůže potom třeba s váhou, se speedem, HPčka, to už je, jak já si to rozdělím. Tady nám zbyly ještě nějaký perly, já už do vody tady odsaď nepůjdu, perly tahat se budu, taky nebudu. Říkám, tu sošku máme, má nějakých 23 000 healů a 260 damage v základu, což není nic moc, taky to byla jenom 135, ale je to tu soška, máme na ní parádní sedla a můžeme se sem příště třeba vydat s tu soškou. Za prvý by to bylo rychlejší než ten Basilo, ten Tuso opravdu maže a na to zabíjení alf, jako ta Tusoška je 100% lepší. Mohli bychom s sebou využít i žraloky a dotáhnout si tady třeba nějaký z dalších dílů, tak si tady dotáhnout ty dva levlíky na tom čibíkovi. Já se s vámi tady rozloučím, tohle z toho ode mě bude všechno. Díky za sledování, doufám, že jste to dokoukali, jak jsem. A koukal jsem, že teďkon vlastně zase videa letěj, za pár hodin jsem tady měl 1000 zhlídnutí, což je úplná pecka. Tak doufám, že vy, co nemáte odběr, tak si ho dáte a přijdete k nám na Discord, kde můžete vlastně sledovat, o čem se tam diskutuje, hlavně tam sledovat, kdy vyjdou videa, streamy. Všechno se tam dozvíte dopředu, jsou tam i dopředu náhledovky na videa. Samozřejmě budou customky, takže tam budou informace o customkách a tam bude i důležitý, kdo si budete chtít zahrát v arku customky, tak budete muset na tom Discordu bejt, protože vlastně tam se bude všechno odehrávat, takže to bude taková menší podmínka, abyste mohli do partiny, aby jsme si mohli nějak domlouvat a tak dále a tak dále. To je ode mě všechno, mějte se krásně. Uvidíme se u nějakého z dalších videí anebo na streamu. Takže čau čau.